Můžu vám už teď říct, že to byl teprve začátek. Dámy a pánové, dovolte mi v tuhle chvíli přivítat Matěje. Ahoj, Mati. Ahoj. Vítám tě ve vile. Děkuju. Těšil ses? Ano, těšil jsem se moc. A co si do vily přišel hledat? Do vily jsem přišel hledat samozřejmě lásku. Co by taková tvá partnerka neměla postrádat? Jak si představuješ? Určitě by neměla postrádat smysl pro humor, měla by být energická a měli bychom mít společné zájmy. A to jsou? Sport, výlety, různě po horách a tak. Mati. Dneska večer si totiž, stejně jako kluci, můžeš i ty vybrat, se kterou dívkou by si rád tvořil pár. Tuhle osobu jsem si vybral, protože mi je nejvíc sympatická a určitě bych ji chtěl blíž poznat i tady. Jedná se o Paulínu. V tom případě, Mati, ty můžeš jít k Paulín a Honzo. Ty musíš v tuhle chvíli na značku. Ahoj. Ahoj. Honzo, k tobě se samozřejmě dostanu, ale v první chvíli mě zajímají pocity Paulíny. Jsem nervózna. Já nevím, co se vlastně stane s Honzou a jak pojde domů, jdeme já. Co teď cítíš ty? Věřím, že toto jsme s Paulou za tu chvíli, co jsme spolu byli, vybudovali, je dost silný na to, aby to další tuhle zkoušku přečkalo. To znamená, kdybys v tuhle chvíli musel opustit vilu, budeš na ní venku čekat. Budu čekat před vilou. A jsi jediný, komu to věřím. Honzo, na Love Islandu jsi úplně od prvního dne. Nicméně já ti musím říct, že tímhle okamžikem se musíš jít zbalit. Čo? A máš stejně jako ostatní 30 minut. Můžeš jít. Ne, ne. Zachránit. Ty jsi přišel zachránit. Ano. Pojď se zpátky. Já tě ubyl. Tak není žádné tajemství, že letošní Love Island je plný zvratů. A překvapení dneska večer ještě nekončí. Vešky, Honzo! Honzo, ty máš teda kliku, poslyš. Každopádně dneska večer vás nenecháme vydechnout, a tak přivítejte Natálii, kterou určitě znáte z druhé řady. Z druhé řady? Ty jsi to nesledoval. Natálie, já tě vítám. Ahoj, Zorko. Moc ráda tě vidím. Vidíme se tady u ohniště opět po roce. Stejné místo, jiný muž. Zajímá mě... Podobná love story. Čekala jsi, že se něco takového může stát, že se tady na tom místě ještě potkáme? Absolutně jsem to nečekala, ale jsem za to moc ráda, protože jsem říkala, to jak kdybych se vrátila zpátky domů. A kde jsi se tu najednou tak vzala? Přišla jsem zachránit Honzu. Jelikož jsem si prošla něčím podobným, tak jsem si řekla, že by
potřeboval druhou šanci. Já ti děkuju, já jsem nadšen. Nicméně, nemáš pocit, že i pro ostatní budeš velkým pokušením? Uvidíme. Tak tedy, Honzo a Natálie, i vy tvoříte v tuhle chvíli nový pár Love Islandu. Tohle byl jednoznačně jeden z těch nejvíc překvapivých momentů a večerů, co jsme tady společně letos zažili. Uvidíme, co to způsobí. Někoho to může srazit na kolena, ale některý pár to třeba může posunout naopak dál. A vyhraje jenom ten, kdo bude cítit opravdovou lásku, nebude taktizovat, protože Love Island je o lásce, nikoli o strategii. Berte tohle všechno jako jednu velkou zkoušku. Dobrou noc.